to slovo show mě zaujalo, jo? Protože ty seš samozřejmě 27 let moderátorem Evropy 2, teď jedu kolem billboardu prostě megaturné Leoš Mareš. Já bych zůstal u slova turné. Turné, promiň. Naopak právě, naopak. Mega turné. To bylo dřív. Jo, a teďka jsme ubrali na kožiších. To ne. To jsme neubrali. Jo. Já nevím, proč tleskáte. Víte, že jsme ubrali na kožiších, jako. Vy nemáte práce rádi kožichy, nebo co? Naopak. To je práce s davem tady.